Jensen chyba nie. Dobrý den, já jsem tady kvůli Jensen. Červené vlastně děláme všechno v sudech, ve francouzských. Když jsme sem před 10 letama přišli, tak jsme měli 8, dnes jich máme 80. A odsud máme ty hrozny a proto my můžeme vlastně tu krásnou hodu dělat takovou, jaká je, protože ta trať je vynikající, jedinečná, 800 let stará. Jsou tady samé klasické odrůdy jako Chardonnay, nebo Merlot, nebo Gewürztraminer, ale hlavně je tady všude Pinot Noir, protože to je naše top odrůda. Dáváte u vás něco zadarmo? Maximálně tak kafe. Ukradl jste už někdy něco? Nepamatuju si. A někdo vám něco ukradl? To už si taky radši nepamatuju. Které místo ve Vinohradu máte nejraději? Tam, kde zakopáváme rohy. Kolik lidí má od vinařství klíče? Tak babička, děda, moje matka, Mikuláš, Ondra, Maža, no moc.